Dominiku, máme před zápasem, dalším domácím zápasem s Bohemkou Béčkem. Začínáme v pátek v 18, tak jak jste na něj připraveni s týmem? Tak já věřím, že velice dobře. Určitě bych chtěl v tom zápase navázat na tu výhru na Motorletu a na podařený zápas v Rokycanech v poháru. A vlastně je to druhý domácí utkání, to první jsme výsledkově nezvládli, takže budeme chtít určitě i odčinit tu první domácí porážku a věřím, že připraveni jsme dobře a že si dojdeme kvalitním výkonem pro 3 body. Jak moc se dá třeba zjistit informace o soupeři? Přece jenom tyhle věci už v této soutěži jsou trošku zakrytý tajemstvím. I o soupeřích nedá se to tolik najít, tak jak jste na tohle připravený? Bylo to velice složitý hledání, nějaký materiál nebo nějaké informace jsme si sehnali, ale je pravda, že Bohemka vlastně hrála jenom první kolo, druhý nehrála, nehrála pohár, takže těch informací je málo, ale my se chceme soustředit na naší hru, na náš výkon a aby my jsme byli v tom zápase dominantnějším týmem a věřím, že naším výkonem dokážeme ten zápas zlomit a ne, že se budeme vyloženě zabývat soupeřem, takže samozřejmě ty informace těžký sehnat, ale věřím, že budeme připravení dobře. Určitě vám trošku museli zamotat hlavu i samotní kluci, jak postavit tu základní jedenáctku, protože těch gólů tam nasypalo několik různých hráčů a ne všichni byli v základu v těch zápasech, tak jak z toho vyjít do sestavy na zítřek, na ten pátek? Tak sestavu prozazovat nebudu, ale věřím, že jsme měli s klukama z realizačního týmu šťastnou ruku a že to poskládáme dobře. Je super, že vlastně kluci třeba z lavičky, kteří doskakovali, dostřídávali, takže ty góly dávají, jsou produktivní směrem dopředu a je určitě vždycky dobrý, jako z čeho vybírat. Takže jsou to spíš příjemnější, řeknu, starosti a věřím, že zítra i zase ty třeba kluci, kteří nenastoupí a doskočí do tom zápasu, tak tomu týmu pomůžou a společně to zvládneme. No a samozřejmě společně pozveme diváky na tenhle zápas, výkop je v 18, takže pozvánka pro ně. Jednoznačně budeme každého fanouška v hledišti potřebovat a budeme se na vás těšit a věřím, že s klukama na hřišti a předvedeme dobrý výkon, který vás potěší a na konci budeme slavit, takže určitě přijďte. Díky, těšíme se. Taky, na shle.